Krásný den, dámy a pánové. Moje jméno je Adam Škoda, jsem ambasádorem společnosti Zinzino AB a připravil jsem si dneska pro vás návod na to, jakým způsobem se stát úspěšným, případně jakým způsobem se stát úspěšnou. Tak pojďme se na to podívat. V případě podnikání máme několik výhod. Jsme pánem svého času, můžeme si řídit výšku naší odměny a za třetí můžeme se neustále učit nové a nové věci a neustále rosteme. V případě společnosti Zinzino AB tak jedna z těch hlavních výhod je, že máme 20 let fungující společnost, která nám poskytuje platformu, dává nám produkty, dává nám vzdělání, dává nám možnost účastnit se seminářů, tréninků, dává nám možnost participovat na zisku celé společnosti, protože je registrovaná na burze Nasdaq, což je jedna z největších světových burz, kde se obchoduje Apple, Amazon, Google a všechny tady ty společnosti, které každý z vás znáte, tak stejně tak se tam obchoduje společnost Zinzino. Vy si můžete koupit akcie, stát se spoluvlastníkem, akcionářem společnosti a můžete profitovat na zisku, který společnost vytvoří. Ať už s vámi nebo bez vás, to vůbec není podmínka, důležité je mít akorát zakoupené akcie. Další věc, kterou bych chtěl říct, je tady velmi jednoduchý systém. Mně tento systém pomohl z dluhu, který byl přes 2 miliony korun, tak se dostat do stavu, kdy mám hodnotu majetku, dneska už se dá spočítat na několik desítek milionů a do toho příjem, který je mnohamilionový a do toho ještě velmi dobré zkušenosti a informace ohledně zdraví. A to za pouhých pár let. Ale ne, že já jsem něčím výjimečný, ale i lidé, kterým jsem ukázal tuhle cestu a ukázal jsem jim to, jak to můžou dělat, jak to dělám já, tak se stali velmi bohatí. Dokázali vyplatit hypotéky, koupit nová auta, koupit a postavit v některém případě nové domy. A tohle je tým lidí, které jsem to dokázal naučit a pokud se to dokázali jiní naučit, tak vy můžete také. A to je jedna z dalších výhod tohoto podnikání, že je tady systém, který vás vede k tomu, abyste dokázali skutečně bez jakýchkoliv předchozích zkušeností, abyste dokázali postavit a vybudovat takový život, po kterém toužíte, který vás uspokojí, který vám zvýší kvalitu vašeho života a případně i vašich dětí. Takže jak na to? Je to jednoduché. Jako v každém podnikání, tak je potřeba si určit, kdo bude vaším zákazníkem. A vzhledem k tomu, že se pohybujeme v odvětví, které se nazývá výživa postavená na důkazech, je to součást preventivní medicíny, a výživa postavená na důkazech, kde každý z nás jíme. Každý z nás konzumujeme potraviny. A teď je na nás, jestli chceme vidět, co nám to způsobuje, co z těch potravin v nás zůstává, co naopak vůbec nezískáváme. A jestli chceme zjistit, jak na tom jsme, tak Zinzino je světová jednička na analýzu krevního obrazu, na analýzu krevní kapky, která přesně určí, co ve vašich buňkách zůstává, co naopak se vylučuje, co vám přebývá, co vám chybí. A na základě této analýzy vám poskytne na míru řešení, tak abyste doplnili, co vám chybí, abyste odstranili to, co vám přebývá a abyste měli možnost to pravidelně kontrolovat, tak si jenom děláte opakované testy. Tohle je skutečně světová špička, lídr na trhu, společnost Zinzino, nezávislá laboratoř v Norsku, která se jmenuje Vitas Analytical Services, kde posíláte své vzorky zcela anonymně. A tohle je odvětví, které je velmi trendové. Dneska lidé chtějí znát, jak na tom jsou, chtějí odhalit, jestli jejich zdravotní nedostatky, únava, stres, špatný spánek, nějaké bolesti, kožní problémy, jestli tady ty věci nejsou spojené s nedostatečnou výživou, s chybějícími látkami v jejich těle a k tomu existují tady ty testy. Takže tohle je jeden z trhů, kde se Zinzino nachází.
je to oblast, ve které operuje a je na vás, abyste si našli své optimální zákazníky, ty cílové a to máte na výběr úplně ze všech skupin lidí, s kterými je vám dobře. A jestli to jsou vaši kamarádi v hospodě, nebo jsou to klienti, kteří chodí k vám na jogu, nebo jestli jsou to lidé, kteří například jsou vašimi studenty, a nebo jsou to lidé, s kterými chodíte například po horách, nebo chodíte s nimi na golf, a nebo jsou to maminky na mateřské dovolené, a nebo jsou to maséři, a nebo kdo je tím, kdo jednak bude odebírat produkt a kdo je tím, kdo vám může pomoct distribucí. To je to nejdůležitější, co je potřeba si vybrat. Ve chvíli, kdy máte vybranou cílovou skupinu, jednak na obchodní zástupce, tak i na zákazníky, tak je na vás, abyste si řekli, kolik z toho chcete mít. A peníze jsou chladná věc, ale kolik z toho chcete mít znamená, o kolik chcete zvýšit kvalitu vašeho života, o kolik chcete zvýšit vaše možnosti, o jaký standard se chcete v životě posunout dále, jaké oblečení si chcete začít kupovat, jak chcete mít vybavený váš dům, na jaké školy chcete poslat vaše děti, na jaké chcete jezdit dovolené, jak často chcete jezdit na dovolenou, jakým chcete jezdit autem. A tohle všechno jsou otázky, na které když si odpovíte, tak můžete přizpůsobit míru vašich aktivit, které vás buď přiblíží k tomuhletomu cíli, a nebo pokud je neuděláte, tak nepřiblíží. Takže tohle je obrovská výhoda. Je jednoduchý postup, kterým můžete stejně tak jako já se dostat z nuly na 350 000 příjem už během 1 roku. A můžete to udělat takovým způsobem, že začnete sepisovat člověk od člověka, který má kladný vztah ke zdraví, to je ten váš optimální zákazník, a na druhou část tady toho seznamu sepisovat člověk od člověka, který má kladný vztah k penězům, který má kladný vztah k tomu zvyšovat standard, který má kladný vztah k tomu budovat příjem, který má kladný vztah k tomu dělat obchod, který má kladný vztah k tomu vytvářet podnikání, obchodní sítě, který má kladný vztah ke vzdělání, k růstu a k praktickému dopadu. A to je ta druhá část seznamu. Čím je delší ten seznam, tím lepší. Dá se začít ze 30 jmény, tak to jsem to udělal já už před 5 lety, ale je mnohem lepší, když napíšete 100 jmen. Ze 30 můžete začít, ale je potřeba potom každého jednoho po druhém oslovit a s každým jedním uzavřít obchod, ať už na nákup produktu, na registraci do obchodního systému, anebo za 3. na doporučení. Nikdy nezapomínejte na doporučení. Doporučení je klíč. Víte o někom, kdo má kladný vztah ke zdraví? Kdo cvičí? Kdo chodí do posilovny? Kdo dělá aktivně nějaký sport? Kdo chodí na masáže? Kdo bere potravinové doplňky? Kdo má svého kouče? A tak dále. Takhle jednoduše se zeptat na doporučení. A na druhé straně, to je cíl na zákazníka, a na druhé straně víte o někom, kdo dělá v prodeji? Kdo vám zprostředkoval pojistky, které máte? Kdo vám prodal hypotéku, kterou máte na domě? Kdo vám prodal auto, kterým jezdíte? Od koho kupujete vaše doplňky výživy? Kdo vám radí v tom, kam investovat vaše finanční prostředky? Koho znáte, kdo má nějakou firmu a podniká? Koho znáte, kdo dělá trenéra ve fitku? Koho znáte, kdo dělá nutričního poradce? Koho znáte, kdo vlastní kliniku, kam chodíte se léčit a sledovat vaše zdraví? A to už jsou reference na obchodně smýšlející lidi. A teď je důležité, abyste chodili na schůzky a abyste ze schůzky na schůzku si vždycky domluvili termín. To znamená, aby než skončí ta schůzka, tak jste šli a měli jste termín, kdy půjdete na další. Protože s každým člověkem potřebujete vybudovat vztah.
Naše odvětví se někdy také nazývá vztahový marketing a je to o tom, že když máte důvěru s člověkem, důvěru máte skrze vztah, tak tenhle člověk od vás nakupuje a i když od vás třeba nenakoupí, tak vám dává doporučení, protože vám věří, jste mu sympatický, máte tam důvěru a rád vám pomůže. Takže ze schůzky na schůzku důležité pravidlo, když máte seznam 30 jmen, nenechávejte to na 30, ale připisujte nová a nová jména. A choďte mezi lidi, choďte na setkání, na školení, na různé, když někdo křtí knihu, běžte si popovídat s někým o tom, jak křtí knihu a o těch lidech, co ji četli nebo budou číst. A choďte na různé networkingové setkání, a choďte na různé kurzy, semináře, a na koníčky, na různé tréninky a s lidmi a prostě s nimi mluvte. Mluvte o tom, co máte v nabídce, mluvte o tom, že jim můžete pomoct zlepšit zdraví, že jim můžete pomoct zlepšit finanční situaci. Sdílejte příběhy, začněte brát produkty z Inzino, udělejte si zkušenost s tím, s čím vám to pomohlo, tak sdílejte s ostatními. Ukazujte jim testy vaše, které máte, ukazujte jim to, v co věříte, kam si myslíte, že půjde vývoj ceny akcí, kam si myslíte, že půjde velikost této společnosti. Dneska jsme jeden z dodavatelů do nemocnice IKEM v rámci firemních benefitů. Dodáváme naše produkty lékařům, tak aby v rámci firemních benefitů mohli preventivně chránit své vlastní zdraví, a to skrze naše produkty. Já osobně jsem zabezpečil dodávku našich produktů do Slavie Praha, do prvoligového fotbalového klubu, jeden z nejlepších klubů v České republice. Moji kolegové zabezpečili příjem těchto produktů ve Viktorii Plzeň. To je další z nejlepších klubů v České republice. A máme i vítěze Ligy mistrů, což jsou jedni z nejlepších fotbalistů na světě, prakticky úplně nejlepších. A například Robert Lewandowski, jeden z našich klientů, to je člověk, který poráží rok od roku, tak poráží Messiho, poráží Ronalda jako nejlepšího fotbalista roku na světě, nejlepší fotbalista roku na světě. A tohle jsou fakta, a je spousty lidí z našich reprezentací, ať už to je fotbalová reprezentace, kde se rekrutují hráči z dříve zmíněných klubů, ať už je to basketbalová reprezentace, kde osobně jsem přednášel a pomáhal jsem testovat vlastně naše reprezentantky. Taneční reprezentace, kde je řada mistrů světa, ať už jsou to naše mnohonásobné mistryně světa do 18 let v kickboxu, které jsem také pomáhal testovat. A mohl bych pokračovat dále a dále. Bývalý prezident Microsoftu pro Evropu, jeden z našich klientů. A máme těch klientů obrovské množství. Klinika Healthy Longevity, což je klinika, je to nejprestižnější klinika v České republice na dlouhověkost, která odebírá naše produkty a dává je svým klientům, odebírá naše testovací sady a v rámci biochemie a krevních testů, které provádí, tak dělají i tady ty preventivní testy. Takže to je obrovská prestiž, kde vy můžete se stát obchodním zástupcem, distributorem a pracovat s těmihle produkty, které používají ti nejlepší z nejlepších, ať už jak jsou to ze světa sportu, řada českých miliardářů, Karel Janeček, jeden z našich klientů, znáte, jeden z nejbohatších lidí v České republice, a potom ti miliardáři, kteří jezdí na tuhle kliniku Healthy Longevity a mnoho dalších. A vy můžete být součástí něčeho, co už ti nejlepší dělají, a můžete pomoct to rozšířit mezi další nejlepší, které u nás máme, ať už ze sportu, nebo z podnikání, nebo běžně z žití, z politiky. Můžeme pomoci lidem k tomu, aby byli zdravější, a můžeme pomoct i veřejnosti, běžným lidem, protože přesto, jak je to fenomenální věc, tak není drahá. Na porovnání s tím, co běžně můžete dostat, někdy i za násobky peněz, s kvalitou, která není ani na polovině toho, co dává Zinzino, tak ty částky začínají už od nějakých 35 korun na den. A pokud chce někdo úplně to nejlepší,
úplně prostě v té největší kvalitě, ve veganské podobě a v podobě, kdy bere pouze produkty s označením plus, kde jsou všechno přírodní látky, bez genetické modifikace, s certifikátama, kde se nedrancuje příroda a se vším tady tím vysokým standardem, tak ta maximální cena na člověka je 150 korun na den, což dneska ve většině pražských restauracích nekoupíte ani menu obědové. Standardně začíná od 180 korun, co tak vidím, pokud jdete do trochu slušnější restaurace. A tady za menší cenu, než je denní menu v průměrné pražské restauraci, tak si můžete zabezpečit kompletní zdravotní protokol a získat tím maximální možnou ochranu, kterou můžete z hlediska vědy, z hlediska výzkumu, z hlediska medicíny, z hlediska nějakých fyziologických principů, fungování našich fyziologických procesů, našeho těla, abych mluvil srozumitelně, tak máte 150 korun za cenu menší, než je průměrné menu a dneska za cenu cigaret. Jo? Jedné krabičky cigaret, nějaké průměrné značky, tak můžete mít tady tu maximální ochranu, kterou už používají nejlepší bývalý prezident Microsoftu, a nejlepší fotbalové kluby, ať už v České republice nebo na světě, nebo třeba Sara Hector, která vyhrála olympijské hry ve sjezdovém lyžování, Robert Lewandowski, opravdu člověk, který porazil mnohokrát Ronalda, Messiho a tady ty největší hvězdy. Můžete si zadat Lewandowski fotbal, vyjede vám nejlepší hráč světa roku 2020 a další roky možná poté a předtím. Takže to vidíte, s čím můžete pracovat a zároveň začít generovat příjem na tom, že těm ostatním lidem poskytnete tady ty kvalitní produkty. Máme například jednoho z našich nejlepších pingpongových hráčů, pana Korbela, který s námi spolupracuje, je dneska v naší společnosti už na ředitelské pozici. A já si velmi vážím takovýchto lidí, kteří k nám přišli ze světa sportu a udělali u nás kariéru. A máme takové slavné nejenom sportovce, ale i slavné podnikatele, kteří k nám přišli a udělali s náma kariéru, zanechali třeba svých společností, odprodali je a budují dneska společnost s námi, kupují akcie, roste jim jejich hodnota majetku, zároveň se nemusí starat o zaměstnance, nemusí řešit logistiku a nemusí řešit nějaké práce, co se týká nějakých marketingových materiálů, nemusí vytvářet žádné sklady. Tohle všechno poskytuje společnost Zinzino. Ten dotyčný podnikatel pouze vyhledává ty zákazníky a obchodní partnery, aby rozšířil distribuci, aby zasáhl větší část trhu. Takže to jsou ty základy. Je tady jednoduchý systém. Pokud jste nováčci nebo se dozvídáte poprvé o tom, co Zinzino je, tak nejdůležitější je A-team. A-team je terminologie, interní terminologie, znamená to 25 předplatných. A 25 předplatných je klíčové číslo pro to, abyste získali všechny bonusy, které společnost nabízí. Všechny výhody, otevření celého systému, zdvojnásobení všech částek, které přijdou, ať už za nové platby nebo za opakované platby, refundace vaší investice, pokud se rozhodnete investovat a poskytne měsíční rentu. Každý měsíc vám na A-teamu přijde renta, pokud si ho udržíte a je to věc, kdy se vám i zdvojnásobí odměny na té ať už pravidelné bázi nebo na té akvizici nového zákazníka. Takže A-team je skutečně to nejdůležitější. Není na to žádné časové omezení, kdy ho splníte, tak ho máte. Předplatné, to je základní prvek tady toho systému.
nejsme prodejní společnost, ale jsme společnost opakovaného nákupu. To znamená, my se snažíme budovat dlouhodobý vztah se zákazníkem a poskytovat mu kontinuálně prevenci jeho zdraví, ubezpečovat jeho zdravotní stav a umožňovat skutečně velkou ochranu, poskytovat velkou ochranu. A na to slouží předplatné, to znamená, člověk měsíčně odebírá, každý měsíc se mu strhávají peníze z karty, jsou mu doručované produkty na jeho osobní adresu každý druhý měsíc a tímhle systémem my si zabezpečujeme jednak stálý příjem do společnosti a našim klientům zabezpečujeme stálou dodávku nezbytně důležitých produktů, které nahrazují nekvalitní stravu. A kdo jíte kvalitně? Poprosím, napište tady do komentářů, protože já se s moc lidmi nesetkávám a ti, co jí kvalitně, tak se snaží stejně doplňovat, protože ví, že kvalitní strava u nás je pomalu utopie. Kvalita potravin není dostatečná, politický problém, kvalita dvojích potravin a další politický problém, přemrštěné ceny za ty potenciálně kvalitní potraviny a za třetí vůbec zase politický problém, jak vypěstovat pro tu širokou masu lidí, která tady je, přes 8 miliard lidí na světě, jak vypěstovat kvalitní potraviny levně. Musíte geneticky modifikovat, musíte stříkat a musíte dávat na půdu, která třeba už dávno neposkytuje tolik kvalitních živin pro potraviny jako v minulosti. Takže i když jíte kvalitně ovoce, zeleninu, nějaké vlákniny, kvalitní bílkovinu a kvalitní tuk, tak stejně to u většiny lidí chybí. Ale to se dá ověřit, to se dá změřit, to se dá otestovat, takže nemusíme spekulovat nad tím. Můžete si udělat test a zjistit, jak na tom jste. Můžete nabídnout zjištění stavu celému vašemu okolí a všem, na kterých vám záleží a díky tomu si vybudovat klasický příjem. Představte si to jako tak, když otevřete restauraci, tak pozvete všechny vaše známé, ať přijdou, ochutnají jídlo, které máte, ať ochutnají nápoje, které máte, ať si přijdou nacítit atmosféru, protože díky tomu, že přijdou k vám, budou to vaši první hosté, první klienti, tak díky tomu, když děláte věci poctivě, děláte eticky, to jídlo chutná, pití je dobře vychlazené, tak to znamená, že se podělí s ostatními a takhle nastartujete váš biznis, vaši restauraci a akorát tady to je taková novodobá restaurace 21. století, která poskytne všechny živiny, které to tělo potřebuje a poskytne opravdu ty protizánětlivé složky, zdravotně nastavené, na vědě postavené, kvalitní ingredience, které vám zabezpečí to, že se budete cítit mnohem lépe s nimi, než bez nich. A trvá to pár týdnů, pocítit na sobě rozdíl a je to dlouhotrvající rozdíl a dokonce i uvidíte po letech, jako já třeba po 5 letech, že nejenom ty krátkodobé změny jako zlepšení pozornosti, větší vytrvalost, rychlejší regenerace, ale že i po letech se vám třeba navyšuje úroveň spánku, jo, že se cítíte lépe po probuzení a mnoho dalších benefitů. Takže tohle je za mě ve zkratce takové shrnutí. Co se týká obchodního modelu, je to postavené na přímém prodeji, přímé distribuci a pro každého podnikatele je tady možnost vybudovat si svou vlastní obchodní síť, to znamená síť distributorů, síť zástupců, lidí, kteří to společně s vámi budou nabízet a s úspěšností jejich nabízení a s úspěšností jejich vlastních výsledků vy jakožto manažer nebo ředitel nebo třeba prezident společnosti, tak vlastně participujete na úspěchu vašeho obchodního týmu. Mně se podařilo za 5 let vybudovat tým, který je aktivní dneska v počtu více než 400 obchodních zástupců. Historicky přišlo několik tisíc, ale 400 jsou skutečně aktivní, takže to jsou lidé, které vedu, které školím, trénuji a společně si udržujeme dneska portfolio přes 15 000 zákaznických objednávek. A ono je velmi jednoduché tohle
vybudovat, pokud jste ochotní a schopní udržet pozornost. Pokud se umíte odstřihnout od negativních zpráv, pokud se umíte odstřihnout od negativních lidí, pokud umíte držet pozornost na jednu věc a na ty příjmové aktivity, což je sepsání seznamu, k tomu kontaktování na pravidelné bázi 3 až 6 kontaktů každý jeden den, dlouhodobě optimálně 7 dní v týdnu. A třetí věc, kontakty, které oslovíte, tak si s nimi sednout na schůzku a představit jim tu příležitost zlepšit si zdraví a začít budovat kariéru v perspektivním, mladým, novým odvětví, které zlepšuje zdraví lidí a prodlužuje život, nejenom ten aktivní, ale i celkový a nabízí jistotu do života. Takže pokud se splní tady ty 3 podmínky té pozornosti, tak vybudovat je velmi jednoduché. Něco takového, co jsem udělal já, co udělali moji kolegové, co udělali jejich kolegové, pokud si přivedli do svého obchodního týmu zástupce, a můžeme to naučit i vás. Máme jasný systém, funkční, otestovaný, ověřený, máme na vědě postavené produkty, máme 20letou společnost v zádech, která nemá žádné úvěry, žádné půjčky, žádné leasingy, prostě všechno je financované z vlastních zdrojů a nabízí vám možnost stát se spoluvlastníkem, mít dividendy každý rok ze zisku společnosti a budovat kariéru po stopách těch úspěšných. Ti úspěšní pravidelně každý měsíc sdílí svou cestu, dávají know-how, učí obchodní dovednosti, učí to, proč se rozhodli jít tady do spolupráce s námi, učí to, jak se začali koncentrovat na něco perspektivního. Nejenom ty nahodilé trendy, nejenom ty věci, které zrovna dneska jsou zajímavé, ale o měsíc už o nich neslyšíte. Ale skutečně něco, co se dneska tváří jako globální megatrend, kde lidé postupně, ty, co jsou zdravě smýšlející, tak chtějí testy, chtějí důkazy, chtějí jistotu a to je přesně Zinzino. Takže já vám děkuji, že jste vydrželi až semka. Adam Škoda, ambasádor společnosti Zinzino, se s váma loučí a budu se s váma těšit zase u dalšího videa. Děkuji moc za pozornost.